Dobrý den, tady Karel. Dokážete si to vůbec představit, že by se středověké mučení objevilo v případu vyvraždění celé rodiny v moderním Česku? Že by pouhých pár tisíc korun stálo za životy čtyřčlenné rodiny? V roce 2003 vyplavala na hladinu Slapské přehrady 4 těla. 40letá matka byla před smrtí skupinově znásilněna a na jejím těle bylo nalezeno přes 30 řezných ran, jako by ji někdo zaživa porcoval, což připomínalo ty nejbrutálnější středověké praktiky. 41letý otec byl surově zbyt a nakonec zaživa vhozen do vody, kde se utopil. A jejich 2 uškrcené děti, kterým nebylo ani 12 let. Kdo by si pomyslel, že za tímto otřesným zločinem, který šokoval celé Česko, nestojí mafie, ale 3 ukrajinští studenti z dobrých rodin, kteří si žili v blahobytu. Června 2003, 6 hodin ráno, se nad Prahou teprve rozednívalo. Otec Pavla Svobody, pan Josef, jako obvykle nesl vnoučatům malou svačinu a mířil k domu svého syna. Za normálních okolností by touto dobou jeho pracovitá snacha Jana už měla připravenou snídani pro celou rodinu a děti by z batohy na zádech čekali u dveří. Ale když pan Josef došel k onomu nápadnému rodinnému domu, který se v ulici vyjímal, stuhl. Dvůr byl prázdný. Luxusní Mercedes, který obvykle stál před domem, byl pryč. Zvonil několikrát, ale z domu se neozýval žádný zvuk. Panu Josefovi to přišlo divné. Jeho syn byl podnikatel a i když se mu v poslední době v podnikání nedařilo, nikdy neodjížděl tak brzy ráno, navíc bez jediného slova. Vytáhl náhradní klíč a odemkl. To, co uviděl uvnitř, bylo ještě znepokojivější. V předsíni byly boty rozházené po celé podlaze. V pokojích vnoučat ležely hračky poházené všude a byly zde patrné drobné stopy po zápase. Co ho ale vyděsilo nejvíc, byla koupelna. Podlaha vypadala, jako by ji někdo pečlivě umyl, ale v rohu, ve spárách mezi dlažicemi, si všiml slabých tmavě červených skvrn. Vypadalo to jako krev. Pan Josef okamžitě vytáhl mobil a zavolal do synovy firmy. Zaměstnanec mu ale řekl, že pan Svoboda dnes vůbec nedorazil do práce. Poté obvolal několik míst, kam jeho syn často chodil, ptal se příbuzných a přátel, ale nikdo rodinu Pavla Svobody neviděl. A v tu chvíli si byl jistý, že se stalo něco strašného a okamžitě zavolal policii. Policisté po příjezdu rychle poznali, že v domě Svobodových není něco v pořádku. Forenzní technici objevili ve spárách v podlaze předsíně stopy posetřené krvi a usoudili, že zde došlo k boji. Na podlaze v dětském pokoji byly stopy slin a moči, jako by se někdo v hrůze pomočil. V koupelně pak nalezli obrovské množství krve, dost na to, aby bylo jasné, že oběť utrpěla vážná zranění. Navíc zmizela veškerá hotovost z domu a chyběl i onen Mercedes. 4členná rodina se vypařila. Policie měla 2 počáteční teorie. Buď Pavel Svoboda zabil svou ženu a děti a poté uprchl, aby se vyhnul trestu, anebo se rodina stala obětí loupežného přepadení, které skončilo jejich vyvražděním. Aby si své domněnky ověřili, začali policisté prošetřovat sociální vazby Pavla Svobody. A to, co zjistili, bylo mnohem složitější, než si mysleli. Pavel Svoboda ve skutečnosti nebyl tak úspěšný, jak se na první pohled zdálo. Byl až po uši v dluzích. Jeho dříve prosperující síť restaurací zkrachovala po skandálu s kontaminovaným masem. Poté investoval všechny peníze do obchodu s oblečením a slepě nakoupil obrovské zásoby zboží pro svůj nový e-shop. Výsledkem byl totální finanční kolaps. Dům, auto i nemovitosti po restauracích byly zastaveny u banky. Když už si nemohl půjčit jinde, obrátil se na lichváře a půjčil si přes 3 miliony korun. Termín splátky se blížil za 2 až 3 měsíce. V Česku za lichváři často stojí organizovaný zločin a jejich metody vymáhání dluhů jsou mimořádně brutální. Proto se policie zpočátku přikláněla k verzi, že Pavel Svoboda, neschopen splatit dluh a v obavách o svou rodinu, nejprve zavraždil ženu a děti a poté spáchal sebevraždu. Konec konců, dluh, který měl, by v případě nesplacení mohl zničit celou rodinu. Jeho otec, pan Josef, s tímto tvrzením ale rezolutně nesouhlasil. Říkal, že sám vlastní 2 byty a na venkově má další nemovitost k pronájmu. Kdyby ho Pavel požádal, prodal by vše, co má, by mu pomohl dluh splatit. Neměl absolutně žádný důvod zabíjet své děti. Pan Josef také dodal, že jeho syn byl odjakživa veselý člověk, který si uměl užívat života.
I kdyby se dostal do největších potíží, nikdy by si nesáhl na život. Policie i rodina oběti měli své argumenty, ale nedokázali se shodnout. Policie se tedy rozdělila. Jedna skupina pátrala po zmizelém Mercedesu, druhá pokračovala v prošetřování Pavlových sociálních vazeb, zejména napojení na lichváře a organizovaný zločin. Nikdo však nečekal, že nález na přehradě o pouhých 10 hodin později zcela vyvrátí všechny jejich dosavadní teorie. Června 2003 odpoledne se nad Slapy zatáhlo. Dva dělníci pracující na údržbě hráze si při pohledu na vodní hladinu všimli, že v dálce něco plave. Vzali dalekohled, aby se podívali lépe. V okamžiku, kdy zaostřeli, oba hrůzou stuhli, na hladině se pohupovalo lidské tělo. Okamžitě zavolali policii. Policejní člun brzy dorazil na místo. Když se ale přiblížili, všichni o něm měli úžasem. Na hladině nebylo jedno tělo, ale 4. 2 dospělá těla byla k sobě připoutána pouty, mezi kterými byl přivázán těžký zrezivělý blok motoru. 2 dětská těla byla rovněž spoutána k sobě a zatížena 10kilovými činkami. Po identifikaci se potvrdilo, že se jedná o pohřešovanou rodinu Svobodových, 41letého Pavla, 11letého syna Tomáše, 8letou dceru Lucii a 40letou matku Janu. Zpráva soudního lékaře byla hotová brzy. 8letá Lucie měla na tváři velkou fialovou podlitinu, způsobenou úderem obrovskou silou, a následně byla zaživa uškrcena. 11letý Tomáš měl na rukou a nohou četné modřiny, jako by ho někdo násilím držel, zatímco ho škrtil. Pavel Svoboda měl po celém těle zranění, lebku proraženou tupým předmětem, četné zlomeniny a vnitřní krvácení. Příčinou jeho smrti však bylo utonutí. To znamenalo, že když ho házeli do vody, byl ještě naživu. Osud ženy Svobodové byl ještě hrůznější. Byla zcela nahá, před smrtí byla znásilněna. Kromě stop po úderech a kopancích měla na těle více než 30 řezných ran. Každý kousek kůže byl vyříznut zaživa, což připomínalo nejhorší formy mučení. Její příčinou smrti bylo také utonutí, ale ne v přehradě. Pravděpodobně ji utopili ve vaně v jejich domě. Takto brutální způsob provedení zločinu okamžitě vyvolal senzaci po celé zemi. Všichni spekulovali, že zatím musí stát mafie napojená na lichváře. Jen oni by byli schopni takové krutosti. Jenže policejní vyšetřování ukázalo, že tato teorie nemá pevný základ. Organizovaný zločin v Česku sice existuje, ale jde mu především o peníze, ne o životy. Ačkoliv Pavel Svoboda dlužil přes 3 miliony, jeho otec měl majetek v hodnotě několika milionů. Pro mafii by nedávalo smysl zlikvidovat dlužníka dříve, než z něj a jeho rodiny dostanou maximum. Navíc tradiční kriminální skupiny měly svá pravidla. Za nesplacené dluhy se lámaly ruce a nohy, ale nikdy se nevyvražďovaly celé rodiny. Dokonce i samotní lichváři aktivně kontaktovali policii a zdůrazňovali, že jejich cílem bylo, aby jim Svoboda vrátil peníze. Jak by ho mohli zabít? Teď, když je mrtvý, od koho mají peníze vymáhat? Všechny vyšetřovací verze vedly do slepé uličky. Policie se proto musela vrátit zpět na místo činu a k tělům obětí. A brzy přišel zásadní objev. Na základě typu pout a činek, kterými byla těla zatížena, policie zjistila, že byly zakoupeny v Praze. Nejednalo se o běžné nářadí, ale o zboží ze specializovaného obchodu. Takových obchodů nebylo mnoho, takže jejich prověření nebylo složité. Zároveň se pod nehty Jany Svobodové našly zbytky kůže, které po analýze DNA patřily 3 různým osobám. V domě Svobodových bylo nalezeno 7 nebo 8 cizích otisků prstů. Po vyloučení přátel a kolegů, kteří rodinu navštěvovali, zbyly 3. Tyto 3 otisky se nacházely na mnoha místech v domě. Bylo zřejmé, že patří vrahům. Policie se vydala po stopě pout a činek a brzy našla malý obchod na pražském Žižkově, asi kilometr od domu Svobodových. Majitel si na dotaz policie okamžitě vzpomněl, že před pár dny k němu přišel mladík asi 20letý a koupil si pouta a činky. Mluvil velmi špatně česky, se silným východním přízvukem, vypadal jako Ukrajinec nebo Rus. Takové věci si obvykle kupují muži středního věku jako erotické pomůcky. Že si je přišel koupit tak mladý kluk, přišlo majiteli divné a tak se ho na pár věcí vyptával. Naštěstí měl obchod kamerový záznam. Policie získala záznam a okamžitě zveřejnila fotografii podezřelého s prosbou o pomoc veřejnosti.
O pár dní později zazvonil na policii telefon, volal student z jedné pražské jazykové školy. Řekl, že si myslí, že na fotce je jeho bývalý spolužák, Ukrajinec jménem Dmitro Kovalenko. Policie okamžitě prověřila Dmitra Kovalenka. Bylo mu 19 let, pocházel z Kyjeva, jeho rodina vlastnila stavební firmu. V roce 2002 přijel do Česka studovat na jazykové škole. Jeho výsledky byly katastrofální a často šikanoval ostatní studenty. V květnu 2003 byl po rvačce ze školy vyloučen a jeho vízum bylo zrušeno. Ku podivu se Dmitro na konci května vrátil na Ukrajinu, od rodiny si vzal v přepočtu asi 150 000 korun a 10. Června se vrátil zpět do Česka. Novou školu si nenašel, jen se potuloval po Praze a s někým si pronajal byt. Policie na základě těchto informací okamžitě vyrazila do bytu, kde měl Dmitro bydlet. Přišli ale pozdě. Dmitro a jeho spolubydlící Oleksandr Petrenko už byli pryč. Policejní záznamy ukázaly, že 2 dny po vraždě oba odletěli zpět na Ukrajinu. Důvod Dmitrova návratu domů byl zřejmý, ale proč náhle odjel i Oleksandr? Bylo podezřelé. Měl dobré studijní výsledky, ze školy ho nevyhodili a dokonce byl přijat na soukromou vysokou školu v Praze. Přesto se právě v této době rozhodl vrátit domů. V kombinaci s DNA 3 osob nalezenou pod nehty Jany Svobodové začala policie tušit, že Oleksandr je pravděpodobně jedním z Dmitrových kompliků. Policie tedy kontaktovala ukrajinské úřady s žádostí o pomoc při pátrání po Dmitrovi a Oleksandrovi a zároveň se zaměřila na vypátrání 3. podezřelého v Česku. Začali prošetřovat jejich sociální okruh a brzy se zaměřili na dalšího ukrajinského studenta jménem Taras Morozov. Taras byl jiný než Dmitro. Bylo mu 24 let, pocházel z dobře situované rodiny, která vlastnila továrnu. Po střední škole sloužil 3 roky v armádě. V roce 2001 přijel studovat do Česka. Zpočátku byl pilný student a i když jeho čeština nebyla dokonalá, jeho studijní výsledky patřily mezi zahraničními studenty k nejlepším, nikdy bezdůvodně nechyběl na přednáškách. Před několika měsíci se ale náhle změnil. Začal často chybět a učitelům se vymlouval. Jeho spolužáci říkali, že se asi před půl rokem začal hodně stýkat s Dmitrem a Oleksandrem. Říkalo se, že Dmitro se často pral, ale proti trénovaným lidem neměl šanci. Když se dozvěděl, že Taras v armádě trénoval boj zblízka a dokonce vyhrál nějaké soutěže, požádal ho, aby ho učil. Tak se seznámili. Jiní zase říkali, že na začátku roku 2003 zkrachovala továrna Tarasovy rodiny. Z bohatého synka se stal obyčejný kluk, což psychicky neunesl, začal s Dmitrem a Oleksandrem chodit do barů, kasin a dokonce se účastnil loupeží. V březnu 2003 2 studenti u internetové kavárny ohlásili, že je přepadla skupina vedená Tarasem a ukradla jim v přepočtu asi 20 000 korun. Ze strachu z pomsty to ani nehlásili policii. Policie porovnala Tarasovy otisky prstů a zjistila, že se shodují s 3. otiskem nalezeným v domě Svobodových. V tu chvíli už byl ale Taras nezvěstný. Dávno se odstěhoval z koleje a nikdo nevěděl, kde je. Česká policie okamžitě vydala zákaz vycestování a zahájila celostátní pátrání. Čas plynul a pokrok nastal až v srpnu. V obchodě na letišti Václava Havla se Taras pohádal s prodavačem kvůli drobným navrácení. Když přišla letištní policie, Taras se dal na útěk. Policisté okamžitě věděli, že s ním něco není v pořádku a po krátkém pronásledování ho stasenou zbraní donutili, aby se vzdal. Při prohlídce u něj našli letenku do Kyjeva na let, který odlétal za hodinu. Kdyby přišli o chvíli později, byl by pryč. Po zatčení Taras mlčel. Ať se ho policie ptala na cokoliv, odmítal vypovídat. Ačkoliv otisky prstů dokazovali jeho účast, Dmitro a Oleksandr nebyli dopadeni a on nemluvil. Kdo byl hlavní viník a jaké byly detaily činu, zůstávalo nejasné. Případ se dostal do slepé uličky. Česká média zpočátku nevěřila, že ukrajinská policie bude při pátrání rychlá a předpokládala, že dopadení Dmitra a Oleksandra může trvat roky. Překvapivě 2 měsíce po činu byl Dmitro dopaden. A to díky náhodě. V srpnu 2003 se na policii na Ukrajině obrátil zaměstnanec jedné firmy. Oznámil, že jeho nový mladý kolega utrácí obrovské sumy peněz a chová se arogantně. Jednou se v opilosti chlubil, že spáchal velký zločin a zbavil se několika lidí.
Tento zaměstnanec se s ním nedávno pohádal kvůli práci a bál se pomsty a tak se rozhodl ho udat. Policie mladíka brzy našla. Původně šlo jen o rutinní výslech, ale jakmile mladík spatřil ukrajinské policisty, okamžitě se zhroutil. Na stanici se neustále vyptával na politiku polehčujících okolností za přiznání. Když dostal slib, že pokud bude spolupracovat, může dostat mírnější trest, přiznal se, že je Dmytro Kovalenko. Aby si zajistil šovívavost, Dmytro okamžitě prozradil, kde se skrývá Oleksandr Petrenko. Policie na základě jeho informací brzy zatkla Oleksandra v Kyjevě. Tím byli všichni 3 vrazi dopadeni. S přiznáním Dmytra a Oleksandra byla odhalena pravá tvář 3 studentů. Dmytro pocházel z bohaté rodiny, ale od dětství byl problémový. V Česku, bez dozoru, se jeho chování ještě zhoršilo, šikana, bary, hazard. Po vyloučení ze školy nechtěl zpět domů a tak se uchýlil ke zločinu, aby si zajistil živobytí. Oleksandr pocházel z rodiny státního úředníka, ale nebyl tak bohatý jako Dmytro. Musel si přivydělávat na brigádách, kde ho šikanovali, snadno se nechal Dmytrem zmanipulovat a vydal se na snadnou cestu k penězům. A Taras, původně pilný student, se po bankrotu rodinné firmy psychicky zhrutil a nechal se Dmytrem stáhnout na scestí, až se stal jeho komplicem. Po zatčení Dmytro a Oleksandr podrobně popsali celý průběh zločinu. Příčina této tragédie byla absurdní a krutá. Trojice se prostě rozhodla udělat jeden velký kšeft, aby si vydělala peníze na cestu domů. V květnu 2003, když bylo Dmytrovi zrušeno vízum, potřeboval rychle peníze. Měl za sebou už několik menších krádeží. Společně s Oleksandrem vlezli oknem do hamburgerárny, kde Oleksandr pracoval, a ukradli v přepočtu asi 180 000 korun, které rychle utratili. Později se seznámili s Tarasem a společně se vloupali do kanceláře jazykové školy, ale našli jen pár tisíc korun, což jim nestačilo ani na poštovné. Oleksandr navrhl, že krást malé částky je riskantní. Dmytro tedy řekl: najdeme nějakého bohatého Čecha, uděláme velkou loupež, zabijeme je, nenecháme žádné svědky a nikdo nás nenajde. Taras, jehož rodina zkrachovala a on neměl peníze na návrat domů, bez přemýšlení souhlasil. Nejdříve chtěli přepadnout restauraci pod Tarasovým bytem, ale báli se, že je tam příliš mnoho lidí a někdo by je poznal. Pak si Oleksandr vzpomněl, že když chodil na brigádu, míjel luxusní rodinný dům s Mercedesem na dvoře. Usoudil, že tamní rodina musí být bohatá. Cílem se tak stali Svobodovi. Několikrát si dům obhlédli a zjistili zvyky rodiny. Manžel často odjížděl autem a vracel se pozdě v noci. Doma byla jen manželka se 2 dětmi, které chodily brzy spát. Června 2003 kolem 11. večer se schovali na rohu ulice poblíž domu. Viděli, že Mercedes stále není na dvoře, což znamenalo, že manžel ještě není doma. Pod rouškou tmy přelezli plot. Světla na dvoře nesvítila, okno do ložnice v přízemí bylo pootevřené. Potichu vlezli dovnitř. V domě bylo ticho, jen z patra se ozývalo slabé oddechování. Děti už spaly. Dmytro gestem naznačil, aby se nejdřív postarali o děti, a všichni 3 se tiše vydali nahoru. 11letý Tomáš spal v pokoji u dveří. Taras a Oleksandr vtrhli dovnitř, jeden mu chytil ruce, druhý nohy. Tomáš se probudil a chtěl vykřiknout, ale Taras mu přitiskl na obličej polštář. Chlapec se zoufale bránil, ale proti síle dospělých neměl šanci. Po několika minutách jeho tělo ochablo. Taras se bál, že ještě dýchá, a tak vytáhl ze skříně kravatu Pavla Svobody. Omotal mu ji kolem krku a silně utáhl. Teprve, když si byl jistý, že Tomáš nedýchá, povolil. V sousedním pokoji spala 8letá Lucie. Dmytro k ní přistoupil a zakryl jí ústa. Holčička se probudila, třásla se strachy a po tvářích jí stékaly slzy. Dmytra její pláč obtěžoval a tak zvedl pěst a vší silou jí udeřil do obličeje. Rána byla tak silná, že Lukčina tvář okamžitě otekla, z ústí vytekla krev a na místě omdlela. Dmytro ale nepřestal. Vytáhl připravená pouta, spoutal jí ruce a další kravatou jí utáhl krk. Teprve když se přestala hýbat, odtáhl ji do rohu ložnice v přízemí. Po likvidaci dětí se vrátili do patra a uslyšeli z koupelny zvuk tekoucí vody. Jana Svobodová se sprchovala. Vtrhli dovnitř. Jana byla úplně nahá a když je uviděla, zděšeně vykřikla:
Vytáhli ji z vany a chtěli ji rovnou zabít, ale všimli si, že je nejen krásná, ale má i skvělou postavu. Řekli si, že když ji stejně nakonec zabijí, mohou si předtím užít. Poté ji všichni tři postupně znásilnili. Jana byla statečná a neustále se bránila. I když jí byli, škrábala a kousala a zranila je na několika místech. Poté se jí ptali, kde jsou v domě peníze. Alexandr se ji snažil vydírat tím, že už zabili její děti. Ale když Jana uslyšela, že její děti jsou mrtvé, zešílela a dívala se na ně s očima plnýma nenávisti. Ať se ptali jakkoliv, nepromluvila. Museli tedy prohledat ložnici. Nakonec v peněžence na nočním stolku našli 4 korun a několik platebních karet. Alexandrovi se to zdálo málo a navrhl, aby Janu donutili prozradit PIN kód. Ta ale stále odmítala mluvit. Dmitro tedy vzal nůž a začal jí na hrudi a zádech vyřezávat kusy masa. S každým říznutím Jana vydala pronikavý výkřik a krev stékala po jejím těle na podlahu a barvila dlaždice do ruda. Po více než 30 ranách Jana bolestí omdlela. PIN kód z ní nedostali. Nakonec ji utopili ve vaně. Mezitím Tarasovi přišel pach krve v domě nesnesitelný a vyšel ven na vzduch. Po 10 minutách se vrátil, vystřídal Dmitra a Alexandra, kteří si šli odpočinout, a s dřevěnou holí se schoval za rohem v předsíni, kde čekal na návrat Pavla Svobody. Kolem 1:20 v noci se zvenčí ozval zvuk motoru. Pavel Svoboda se vrátil domů. Vystoupil z auta, odemkl a vešel do předsíně. V tu chvíli se zpoza rohu vyřítil Taras a vší silou ho udeřil holí do zátylku. Pavel jen zasténal, zavrávoral a padl na zem. Hlavou narazil do skříně a začal krvácet. Taras zavolal Dmitra a Alexandra. Všichni tři spoutali Pavlovi ruce i nohy a z jeho peněženky vzali 11 korun a další platební karty. Odtáhli ho do koupelny a polili studenou vodou, aby ho probrali. Když Pavel otevřel oči a uviděl ve vaně svou nahou, skrvavenou ženu a krev na podlaze, okamžitě pochopil, co se stalo, padl na kolena a s pláčem je prosil, aby si vzali všechny peníze, jen ať nechají naživu jeho děti. Taras se ho zeptal na PIN kód. Pavel plačíc odpověděl, že dluží obrovské peníze lichvářům, na kartách nic nemá a dům i auto jsou zastavené, že opravdu žádné peníze nemá. Taras si myslel, že lže a kopl ho do hrudi. Pavel narazil do skleněných dveří sprchového koutu, které se roztříštily. Poté ho svázali ještě pevněji kabelem od vysavače a Taras s Alexandrem ho střídavě byli holí, dokud neomdlel. Když se ujistili, že Pavel i Jana nedýchají, začali se zbavovat těl. Těla manželů k sobě spoutali pouty a mezi ně přivázali těžký blok motoru, který přivezli z Dmitrova bytu. Těla Tomáše a Lucie spoutali k sobě a přivázali k nim 10kilové činky, které si předem koupili. Dmitro a Alexandr zůstali v domě a uklízeli. Utřeli krev z podlahy, zametli střepy a vyhodili zakrvácený kobereček, kabel a kravaty. Taras mezitím naložil těla Pavla a Jany do Mercedesu a odvezl je k 3 kilometry vzdálené Slabské přehradě, kde je hodil do vody. Poté se vrátil pro těla dětí. Po zbavení se těl odjel Taras s Dmitrem a Alexandrem na parkoviště u velkého nákupního centra na Čodově. Tam umyli vnitřek auta od krve a nechali ho tam. Spočítali si kořist. Celkem jen 15 korun za zabití 4 lidí. To je necelých 4 korun na jeden život. Všem třem se to zdálo málo, ale vinili jen sami sebe, že si špatně vybrali cíl. Nakonec si Taras vzal 3 korun, Dmitro a Alexandr každý po 6 korunách. Platební karty jim byly k ničemu a tak peněženku Pavla Svobody i s kartami vyhodili do koše. Poté se metrem vrátili do města. Jeden se vrátil domů, další začali prchat. V říjnu 2004 začal soudní proces. Protože v té době neexistovala mezi Českem a Ukrajinou jednoduchá dohoda o vydávání, Dmitro a Alexandr byli souzeni na Ukrajině, zatímco Taras v Česku. Soud v Kyjevě uznal Dmitra a Alexandra vinnými z vraždy, loupeže a krádeže s mimořádně závažnými okolnostmi. Alexandr, který se aktivně podílel na vraždách a znásilnění, byl shledán jako mimořádně zkažený a odsouzen k doživotnímu trestu. Dmitro, který se plně přiznal a pomohl policii dopadnout Alexandra, byl uznán za spolupracujícího a odsouzen k 20 letům vězení. Oba se proti rozsudku odvolali a absurdně tvrdili, že jejich čin byl pomstou za historické křivdy.
soud jejich odvolání zamítl a původní rozsudky potvrdil. V Praze městský soud v květnu 2005 odsoudil Tarase Morozova za vraždu, znásilnění a další zločiny k doživotnímu trestu. Taras se opakovaně odvolával s tím, že byl k činu naveden Dmitrem a Alexandrem a nebyl hlavním viníkem. Soud však na základě jeho klíčové role při provedení zločinu rozhodl, že jeho vina je srovnatelná s ostatními a jeho odvolání opakovaně zamítl. Poslední odvolání bylo zamítnuto v roce 2019 a Taras Morozov si dodnes odpykává svůj trest ve věznici Mírou. Dnes je rok 2025. I po tolika letech je tento případ stále mrazivý. 3 studenty, kteří měli v Česku studovat, z rodin, které nebyly chudé, se z lenosti a chamtivosti dopustili takového hrůzného činu na celé rodině a neušetřili ani 8leté dítě. Ještě smutnější je, že tento případ poškodil pověst ostatních ukrajinských studentů v Česku. Mnoho Čechů si kvůli těmto 3 vytvořilo předsudky vůči všem. Zpřísnily se kontroly víz. Při hledání práce byly životopisy ukrajinských studentů často rovnou zamítány. Nevinní studenti tak kvůli zločinu jiných museli snášet nezasloužené příkoří. To je pro dnešek vše. Pokud se vám můj kanál líbí, nezapomeňte dát like, odebírat a zapnout zvoneček. Pokud máte námět na další případ, který bych měl zpracovat, napište mi do komentářů. Nashledanou příště.